sa blíži Bitcoin halving, takže existuje tu taký tzv. Bitcoin maximalizmus. To ľudia, ktorí vlastne nosia iba oranžové trenky zásadne a oranžové ponožky. Ja som dokonca počul prípad kozmonauta, ktorý z ISS písal, že pomôžte mi vrátiť sa domov. Budu já psát z Bratislavy. Takže kolik stojí Solana už 2 hodiny. Tak. to je mimoriadne zvláštny blockchain, keďže sa dá vypnúť. Dobrý deň, vítajte pri 38. časti Fumbi podcastu. Dnes konečne moderujem ja a máme tu zaujímavého hostia, takže poďme na to. Vladimír Pinker je český investor, nadšenec kryptomien a zakladateľ projektu Kryptovláďa. Sme veľmi radi, že si prijal naše pozvanie. Já děkuji, že jste mě pozvali do zahraničí, je to fajn, ahoj všem. A okrem toho je tu s nami ešte Daniel, Dobrý deň, prajem. Ktorý mi pomôže Vláďu vyspovedať. Oh. Nebude to ako v kostole, pôjde tu skôr o krypto. Takže aké sú vlastne tvoje prvé skúsenosti s kryptom a ako si sa dostal k svojmu projektu Kryptovláďa? Hele, to je hrozně dávno. Já jsem vlastně asi 2krát prošel kolem Bitcoinmatu, to vlastně bylo asi, a když jsem šel po druhý, tak jsem si vlastně uvědomil, že vím, kolik ten Bitcoin jako stojí. Jsem říkal bacha a začal jsem se o to vlastně jako nějakým způsobem zajímat. Já jsem byl 13 let ve zpravodajství v televizi, v české televizi, ne jako český televizi, ale na Primě. A pak se mi narodil kluk, já jsem se na to vykašlal a tak jako po půl roce jsem měl trošku absťák po té kameře. No a ve spojitosti s tím kryptem to vlastně jako bylo super. No a cieľom toho projektu, ak to správne ja chápem, nejako vzdelávať ľudí, alebo ako si mal ty vlastne tú ideu za tým? Tenkrát, když jsem začínal, tak se vlastně jako u nás mluvilo jenom o Bitcoinu, asi k tomu tématu se taky dostanem. Říkal jsem si, že by to chtělo vzít jako i trošku jinou cestou, podívat se na to, vlastně zkusil jsem žít 2 roky all in crypto a vlastně používat ty finanční nástroje tak, aby byl schopný nějakým způsobem se uživit a to vlastně bylo poslání toho kanálu. Nakonec se z toho stala poměrně jako velká rodinná komunita, jezdíme spolu 4x, 5x do roka na dovolený, na hory a tak a měl jsem vlastně asi 120 lidí z Discordu na svatbě. Takže je to takový nakonec jako se z toho jako rodinný projekt. A ty 2 roky all in crypto, to znamená, že si aj vlastně platil iba v kryptomenách? Já jsem, když mi přišel nějaký fiat výjimečně, tak jsem zaplatil takový ty státní věci, že jo, sociálka, zdravotka a tak. A vlastně ten zbytek šel automaticky do krypta a pak nějakým způsobem se z toho samozřejmě snažit tahat ven, aby na konci toho měsíce si měl pokud možno víc, než si měl na tom začátku, nebo aby ti neubejvalo tolik, takže různé půjčky, DeFi. A za mě to bylo jako super zkušenost. OK. Ja by som sa možno ešte opýtal, ty prevádzkuješ v súčasnosti aj YouTubeový kanál, ktorý je relatívne známy a veľmi zaujímavý, tak nám povedz možno nejakých začiatkoch, nejaké prvé videá alebo niečo. Hele, první videa... Ty si to pamätáš vôbec? Mně to tak jako splývá, že? Protože já jsem byl zvyklý vlastně z té televize být jako non-stop před tou kamerou, takže jo, říkal jsem si na začátku, že možná bude jako důležitější ten obsah než ta forma, takže jsem dneska v nějakém 4., 5. studiu, tak se to jako posouvá. Já nejsem úplně youtuber, jo. Když se podíváš na to, kolik mám sledujících, tak to nejsou žádný čísla, z kterých by si člověk jako sednul na zadek, ale zase na druhou stranu úplně jako upřímně vím, že vlastně proto nic nedělám, není to takový to, že jo, a se mi dejte like, se mi dejte odběr, kdo asi tyhle ty informace potřebuje, nějakým způsobem si je najde, tak většinou v té komunitě potom zůstane, ale snažím se jako netlačit na to a vlastně nedívat se ani kolik tam je odběratelů, ne na to těma číslama, protože vlastně za těma lidma stojí krásný jako lidský příběhy a vlastně když se s těma lidma začneš bavit a netáhneš to jako přes ty prachy a přes to promo, tak možná jste k sobě upřímnější a vlastně ten výsledek může být i lepší. To určite. No a ty si sa vlastne stal v rámci Kryptovláďu ako kanálu takým známym expertom na rôzne veci a hlavne ty ako keby mimo bitcoinové, lebo vlastne ponúkaš pohľady na rôzne iné projekty, DeFi a podobne. Takže, a myslím, že to je celkom taká zaujímavá téma teraz, lebo sa blíži Bitcoin halving, takže existuje tu taký tzv. Bitcoin maximalizmus. To ľudia, ktorí vlastne nosia iba oranžové trenky zásadne a oranžové ponožky. I zevnitř. Proste, presne tak. A momentálne je to taký ako keby ich moment, pretože ten Bitcoin je naozaj samozrejme najvýznamnejšie kryptoaktívum a teraz ten halving každé 4 roky prichádza taký dosť dôležitý čas. Ale ako sa teda k tomuto majú vlastne tie ostatné kryptoprojekty alebo proste tie altcoiny, ktorými sa ty zaoberáš vlastne, že zdá sa ti teda, že majú zmysel aj iné projekty alebo má ten Bitcoin maximalizmus niečo do seba?
Teď už mi nebude mít rád vůbec nikdo. Hele, mají určitě smyslný projekty, já jsem na to jako hodně hloupý člověk, abych tady dával nějaký rezime, ale vlastně vidíme dneska lidi, kteří byli bitcoinoví maximalisti, dneska zkouší nějaký DeFi nad bitcoinem, nebo naopak šéfují v nějakých jako nadnárodních korporátech, kde se řeší i ty alty. Já jako furt si říkám... Môžem tam ťapnúť. Alty, veľmi skrátka, že to sú vlastne ostatné kryptomeny, ktoré nie sú Bitcoin. Hej, aby som to vysvetlil možno, že aj divákom, ktorí k nám prišli prvýkrát. Ďakujem, prepáč. V pohodě, já si vzpomenu, kde jsem skončil a můžeme v pohodě pokračovat dál. Chtěl jsem říct to, že pro mě třeba jako z investičního hlediska, protože my se snažíme hledat ty investice z pohledu fakt těch jako tvrdých čísel z toho blockchainu, aby šlo pryč to FOMO, aby šly pryč nějaký ty nálady a šel si vysloveně za svým. No a když se dneska podíváme na největší investiční fondy na světě, tak to není, že by drželi, že 95% bitcoinu, ale investují do gamingu, investují do DeFi, do nějaký infrastruktury. A pokud my všichni máme tu křišťálovou kouli, tak já si myslím, že v těch investičních fondech jsou ty nejlepší vědmy z té vesnice. Ty mají tu křišťálovou kouli nejlepší a asi by svoje peníze a hlavně peníze svých klientů nespali do něčeho, co v horizontu nějakých, dejme tomu 5-10 let smysl mít bude nebo nebude. Je to zase každý příběh je jiný, každý využití je jiný. Buď si koupíš levnou motorovku, nebo si koupíš prostě drahou motorovku, nebo potřebuješ křovinořez. Je to vlastně jako jedno. Je to o tom, to kladivo můžeš vzít a buď s tím něco rozbiješ, nebo s tím zatlučíš hřebík. Je vlastně otázka, jak ten nástroj jako použiješ. Na druhej strane, ja by som sa možno opýtal, že tých altcoinov je v súčasnosti obrovské množstvo a asi to vnímaš rovnako, že možno, že 95% alebo 99% možno z nich reálne neprežije, pretože ak sa pozrieme napríklad na nejaké L1, rovno to stlačím, že vlastne na tie natívne blockchainy, tak v poslednej dobe ich vzniklo obrovské množstvo. Či si reálne dokážu konkurovať medzi sebou a či niektoré z nich časom neumrú? Umřou, 100%, tam je 95% jako věcí, které nedávají smysl, které nikdy dávat smysl nebudou. Na druhou stranu si myslím, že je strašná škoda to vlastně jako paušalizovat a kvůli těm 95% věcí vlastně jako úplně zahodit ten zbytek, nehledě na to, že prostě, ať je ten projekt jakýkoliv, pokud není primárně scam, nechce někoho okrást, tak si pořád myslím, že zatím stojí nějaká práce vývojářů, grafiků a tak dál a myslím si, že každý aspoň trošku jako pokorný člověk by měl mít v práci ostatních lidí nějaký jako respekt a vlastně už z tohoto pohledu si vlastně myslím, že automaticky hejtovat všechno, jako co není Bitcoin, je prostě špatně, protože není to špatně asi jako kryptoměnově a technologicky, ale myslím si, že lidsky to je jako hodně u nějaký hrany. Nie som si istý, či si to úplne vychytal s tým, že natívne blockchainy, či si to dobre vysvetlil. Môžeš to kľudne doplniť. Nie, len že možno by to stálo za to rozviesť, že čo sa tým myslí, lebo my sme to niekedy vysvetľovali v minulých podcastoch, ale v zásade ide o to, že sú vlastne kryptomenové siete tzv. Prvá vrstva, čo je samotný blockchain ako taký, ale na ňom býva častokrát pomerne drahé miesto a pomerne to je pomalé. Čiže nad ním existujú tzv. Technológie druhej vrstvy a tomu sme sa venovali trošku v iných podcastoch, takže eventuálne môžeme dať na to link v komentároch. No a ešte by som sa teda vrátil k tejto téme. Čiže je veľmi veľa tých projektov, veľmi veľa z nich asi skončí, nakoniec zbankrotuje, ale čo je na tom zaujímavé je, že tie, ktoré prežijú, tak majú šancu ako keby narásť nie povedzme v tých stovkách percent ako Bitcoin, ale v 10 000%, 100 000%. Čiže tie čísla sú úplne inde a tým pádom z hľadiska investičného možno, že má zmysel si urobiť z nich nejaké portfólio, kde ten risk to reward sa nejakým spôsobom ako keby stabilizuje a pristúpiť vlastne k tomu takýmto spôsobom. Čiže vybrať tie projekty, ktoré majú zmysel, nie sú to podvody zjavné, a potom teda dúfať, že niektorí z nich 1-2 sa presadia. Hej? Čiže... No, souhlasím. Já si myslím, že jestli člověk bude mít 50-60% ve svém portfoliu a teď jako plásnu Bitcoin Ether v jakýmkoliv rozpoložení, je to celkem jedno, nějakou takovouhle jako safe, asi se kromě těch maxíků shodneme na tom, že ten Ether s náma tady asi taky nějakou chvíli jako bude. Tak když bude 60% portfolia v tomhle, a těch 30-40 vlastně jako na hraní, ale nemůže to být o tom jít tam přesně za těma tisícovkama těch procent, že jo, taky si nekoupíš auto jenom kvůli tomu, že má nízkou spotřebu, projedeš se v něm, přečteš si nějaký recenze a to je vlastně to, co chybí u toho retailu, nevím, jestli
takhle, když tak jo, který vlastně přijde teď s tím bull marketem a který prostě půjde za těma procentama a pak zapláče. A i proto si myslím, že vlastně než jako ty projekty hejtovat, tak vlastně s těma lidma to nějakým způsobem jako komunikovat, vysvětlovat. Bitcoinoví maximalisti jsou strašně chytrý lidi technologicky a určitě by zvládli vysvětlit Ether a cokoliv jiného. A tohle to si myslím, že tady chybí. Jo? Že vlastně jako dá trošku pryč takový to vypouštění té nenávisti a toho hnusu a spíš se jako zkusit věnovat těm lidem, protože méně podvedených lidí vlastně znamená méně lidí, kteří jako nadávají na krypto. A to je to, co chcem, protože všichni chceme adopci. Ako je to vlastne teraz v Čechách s týmito podvodmi? Lebo na Slovensku sme videli, ako náhle to krypto začalo znovu rásť, tak aj na Facebooku sa ako zázrakom objavili. A teraz už som videl dokonca aj naozaj veľmi kvalitné AI videá, kde známe osobnosti hovoria ako keby nahrávku na video, kde proste hovoria ľuďom, že čo majú robiť. Častokrát sú tie skémy ešte také meta, že je to ském, ktorý hovorí, že my sme tí, ktorí dostanú peniaze od podvodníkov, ktoré si ich poslali, len nás kontaktujte a zaplatíte nám ešte trošku. Čiže je to aj v Čechách vidieť teraz viacej? Hele, mě v průměru teďka třeba volají poslední 2-3 měsíce 2 lidi denně. Disky zavolají až potom, nebo většinou zavolají až potom, co si vezmou třeba druhou půjčku a jako dopošlou, že jo? Protože vlastně ten scénář je všude stejný. Osloví tě někdo na Facebooku, že jo? Přes translator ti tam napíše česky, ty mu pošleš prachy, on pak chce ještě nějaký daně a já nevím co všechno, pak ti tvrdí, jak jsi vydělal, ale aby si vybral, tak musíš zase doposlat. A volají lidi, je to hrozný. 1 z 5 třeba zavolá předtím, než něco udělá a ta většina volá, až když je pozdě. A nejsmutnější na tom je, že když se jim jako snažíš pomoct a říct, helejte se, bude nejlepší, že to jako vypnete, smíříte se s tím, že ty peníze jako zmizely a bude klid, tak oni mají pocit, že ty jim jako nepřeješ to jejich bohatství a oni stejně jdou ještě jednou si půjčí. Je to samé, jako jsme zažívali 10 let zpátky s takovýma těma šmejdama, určitě byli i u vás, že jo, pozvali babičky, prodávali jim hrnce, pak si to všechno vzali na splátky a já, když jsem byl ještě v televizi a tyhle ty akce těch šmejdů jsme se snažili jako překazit, tak oni před náma utíkali oknem, ale výsledek byl ten, že ty babičky mě tam mlátily holí, protože měla přijít hrát jeho česká kapela a měly babičky dostat 10 domácích vajec. Takže ty jsem sice ušetřil 300-400 tisíc, ale připravil se o to vystoupení té kapely a všechny ty babičky nás tam prostě jako řezali, nadávali na nás a nikomu nenapadlo, že jsem prostě ušetřil, nebo respektive jejím vnoučatu možná, jako si ušetřil 100 tisíce. Já pak jako přemýšlím nad tím, jestli vlastně to ty lidi jako vlastně nepotřebujou trošku. Je to hnusný, ale... Tak ako je pravda, že tie emócie, či je to strach alebo chamtivosť a podobne sú veľmi silné a keď už sa človek raz ako keby húkne, ako keby sám seba presvedčí, že ho čaká vlastne veľká budúcnosť, veľa peňazí, je pred ním poklad, tak potom vlastne ten mozog je na to nasetovaný, je na tom závislý zrazu, je tam s tým spojený nejaký dopamín, nejaké očakávania. Ale já jsem měl kamarádku vdanou s 2 dětma, která se zamilovala na Facebooku do afgánského vojáka a i při tom manželství mu posílala a chodila do banky a nevěřila, že to tak prostě jako není. A nejhorší je, že v této chvíli opravdu nemá smysl to těm lidem jako rozmlouvat, protože ty jdeš úplně proti tím jejich emocím a vlastně si ten nepřítel. A většinou to dopadne ještě hůř, protože oni ještě jako na just prostě jako něco přisypou. Ja musím povedať, že je asi len dobré, že prichádza tá regulácia. Z môjho uhla pohľadu ja sa teda teším, že bude krypto spadať pod dohľad či už Národnej banky Slovenskej alebo Českej národnej banky, že bude pomerne ťažké už pre takýchto podvodníkov predstierať, že sú kryptospoločnosti, budú sa musieť vrátiť k afgánskemu vojakovi. Ja som dokonca počul prípad kozmonauta, ktorý z ISS písal, že pomôžte mi vrátiť sa domov. Čiže budú sa musieť vrátiť k takýmto osvedčeným schémam. Budu ja psát z Bratislavy. Takže krypto bude trošičku ľahšie, ako keby očistenejšie od tohto. Aj keď nemyslím si, že to úplne zase zamedzí tým podvodom, lebo keď človek chce rýchlo zbohatnúť, tak ľahko uverí, ťažko sa presvedčí o opaku. Já jsem slyšel jako jednu dobrou poznámku k tomuhle. Oni jsou ty 2 druhy těch podvodníků. Že? Jedno máš ty, co se pohybují někde v té šedé zóně, nevíš, kdo to je. A druhá jsou takový ty společnosti, které jsou vlastně jako oficiální. U nás v Česku jako jeden čas nejsou úplně jmenovaté, taky jako frčel, měli vytapetovanou Prahu a nebylo to úplně košer. A slyšel jsem jako zajímavý názor, že tyhle ty lidi, kteří mají ty prachy a chtějí to dělat trošku jako na levou, tak holci to razítko prostě přivezou z Estonska, jako když na to přijde. Jo? Že vlastně asi bude cesta, samozřejmě bude menší, ale já jsem rád, že ty regulace schvaluješ, protože já jsem za to dostal jednou jako strašný hejt, že jsem jako řekl, že vlastně ty regulace, byť všichni víme, co je tam špatně. Jo? A obrátil se proti mně, že jsem pro zavírání vývojářů a že jsem jako proti veřejnému kódu, že jo.
ala problémy s Tornado Cash a podobné věci. Určitě ne, jako ať nám nikdo nesáhne na vývojáře, ať nám nikdo nezakazuje decentralizaci, ale přesně jako jestliže má být firma, která má mít nějaký jako razítko, má to být nějaký SROčko, ať je nad ní nějaký dohled, protože nechceme, aby nám někdo jako okrádal lidi. Že? Ja si myslím, že práve to je dobré na tej regulácii, že ona v skutočnosti vôbec nesiaha na tie decentralizované služby. Čiže keď človek dokáže interagovať s Uniswapom, s PancakeSwapom a čokoľvek tam robiť, tak nejakým spôsobom tá regulácia mu do toho nezasiahne. Čo sa týka Tornado Cash, tam si myslím, že to bude ešte veľmi zaujímavá právna debata, či je vôbec možné dať na sankčný zoznam niečo, čo nie je subjekt. Táto debata vlastne podľa mňa práve teraz prebieha. Viem, že vlastne v tom Tornado Cash nakoniec ako keby nebol nejaký veľký podiel tých invalidných transakcií, ale keď už tie sankčné zoznamy sú tu a to vlastne tá americká vláda berie mimoriadne vážne tie sankcie, obzvlášť keď sa jedná teda o príslušníkov z Iránu alebo proste Hizballah, Hamas a tak ďalej a vidíme, že vlastne tieto organizácie aké vedia narobiť zlo vo svete. Takže z môjho uhla pohľadu samozrejme treba nachádzať tú strednú cestu a rozhodne som rád, že tá regulácia sa dotýka práve iba firiem, ktoré ponúkajú krypto a tým pádom teda človek musí prísť pečiatku. Ono to Estonsko už teraz nie je také, jak bolo, že kedy si tam vydali 12 000 licencií ako nič a potom teraz dostalo možno, že 2% tých firiem, lebo proste začali uťahovať trošku tie... Ono se nám to nechce přiznávat, ale ty pobaltské státy jsou jako daleko před náma v mnoha aspektech, jako od politických přes ekonomický, přes technologický. Pro nás je to nějaký jako ruský satelit, nechcem si to možná přiznat, proto jako posíláme pro razítka do Estonska, ale samozřejmě tyhle ty země jako budou asi i v tom kryptu daleko víc před náma, protože tam jsou proto ty právní rámce, ale je tam ta právní infrastruktura pro to, aby to ty lidi mohli dělat. Že? Ja poviem, možno jeden príklad môžem spomenúť a to je bankovníctvo. Možno, že naši poslucháči zachytili, že kryptofirmy majú niekedy problémy s bankovými účtami, dokonca niekedy jednotlivci, ako občania, keď posielajú peniaze do kryptofiriem, aby kúpili nejaké krypto. Dokonca to bolo minulé aj v televíznych novinách. Tuším na Markíze, neviem, či to nebol Reflex alebo niečo podobné. No. Áno, tak vlastne zablokujú tú platbu a idú presne, že toho človeka nech ju nerobí, alebo dokonca mu ju ani neumožnia poslať. Tak to je vlastne prístup u nás a je to dané aj tým, že tie banky naozaj sa mimoriadne boja, nemajú k tomu žiadne guideliny, povedzme, či už Národnej banky Slovenska alebo z finančnej spravodajskej jednotky. Boja sa, že niečo náhodou cez nich prejde, čo za to dostanú potom pokutu. Ten AML zákon je písaný mimoriadne vágne, z hľadiska dohľadu je možné v podstate udeliť pokutu za to, že nejak inak to vníma ten orgán dohľadu, ako to vnímala tá firma, pričom v podstate má iba povinnosť to rozumne urobiť, ale potom keď povie NBSK alebo FSJ, že to nie je rozumne, tak je to zrazu problém. No tak samozrejme oni sa boja a nejdu do toho. A v tej Litve, my tam tiež máme bankový účet, tak majú to úplne inak poriešené. Tá ich centrálna banka vydala licenciu ešte v roku 2016 priamo na to, aby robili kryptobankovníctvo a majú presné pravidlá, že ako majú oni zamedzovať praniu peňazí, prebieha tam dennodenná komunikácia, monitorovanie transakcií, nevidím tam vôbec žiaden problém a to isté by mohli robiť aj naše banky, keby vedeli, že to tak funguje. Já mám k tomu výbornou storku, chtěl jsem to dělat trošku jako odlehčený. Já když jsem zakládal pro svoje SROčko, který je prostě jako na krypto, když jsem zakládal účet v České spořitelně, tak jsme takhle proti sobě seděli s tou firemní bankéřkou, že jo, máš pocit, že sedíš s někým, kdo tomu rozumí. Tak jí tam ležela složka jako s názvem té firmy, z kterého už bylo evidentně jasný, že to bude jako něco, co se týká jako krypta. A já tam měl také první živnosťák, který na ní vyskočil, tak byly fotografické služby, že jo, protože fotíme, pak něco a pak bylo jako nakládání s digitálníma aktivama. Okay. Teď jsme jeli ten dotazník a paní mi říká, no a tady máme něco jako nějaký digitální peníze, to mi řekněte, co to může být. No vy jste ten fotograf, jakože byste ty peníze fotil? No to asi ne. Zaškrtla ne, až jsme dál. Takže já mám normálně firmní bankovní účet jako pro firmu s názvem Web3, že jo? Kde prostě že nenakládáš jako s digitálníma penězma, protože prostě paní to tam zaškrtla sama, protože měla pocit, že digitální peníze jsou, když ty peníze jako vyfotíš. A teď jako můžeš přemýšlet nad tím, jaká vlastně bude vymahatelnost těch všech jako nařízení a zákonů a já nevím čeho všeho, když vlastně jako největší český bance ženská, která má dělat firemní účty, jako neví, co jsou digitální aktiva. To je smutný. Ja si myslím, že to súvisí s tým, že ten bankový sektor bol tak nepriateľský ku kryptu, že oni doslova nepustili svojich ľudí ani k tým informáciám, nie že by
im urobili seminár o tom, ale doslova proste sa povedal, že pozor, krypto je zlé, to zostalo na compliance, možno, že majitelia pobočiek, teda vedúci pobočiek mali tú informáciu, ale bežný pracovník, aj my sme sa s tým stretli, že vlastne vôbec netušili a mysleli si, že to nebude problém. V našom prípade my sme skúšali účty otvoriť v každej slovenskej banke a zistili sme naozaj, že ten know-how tu nie je. Hej, podobne ako si to zistil ty, ale už to majú dobre poriešené, pretože v obchodnom registri, keď je zapísaná živnosť na krypto, tak sa to proste zastaví na compliance a je to vybavené. Ale našťastie je tu Európska únia a my máme teda výhodu, že sme v eurozóne. Trošku vám to závidíme. Takže... tak jako od ledna se o tom bavíme a všichni víme, jak to dopadne. Nic. Jednou a páda vám sem pošlem zpátky, pak to možná půjde trošku líp. No, hej, tá eurozóna nám veľmi pomohla. To je pravda. Stiahnite si Fumbi appku a využite krypto naplno. Ja tu mám ešte takú témičku. Ten rok 2024 sa začal teda v zaujímavom tempe. Myslím si, že celkom sa ten Bitcoin zhodnotil medzi tým. Neviem, či Daniel, ty máš aj nejaké percentá v hlave, že koľko to narástlo? No, za tento rok neviem úplne presne, za minulý rok to bolo tuším cez 150, ak sa nemýlim percent. Čiže je to už zase v pohybe, ten medvedí trh sa proste asi už je za nami. Čiže aký je tvoj pohľad, že čo vidíš v tom roku 2024, že sa asi tak bude diať? Ale já jako doufám, že to poroste, že jo, ale čistě jako z historických dat nebo z těch on-chainových dat, my se vlastně můžeme rozhodovat na základě té historie, že jo. A my prostě víme, že od proražení nějakého ATHčka posledního trvá ten bull market, dejme tomu 3 až 6 měsíců, jo. Ten loňský rok byl podle mě trošku, ten minulý bull market byl trošku jako jiný tím druhým topem na podzim, který podle všech čísel vypadá tak, že vlastně všichni ty hodleři toho krypta začali prostě akumulovat tak brzo a tak moc, až to přepískli a vlastně zvrátili ten trend. Jo, ten pozimní pík tam už úplně být asi neměl a navíc vyrostl jenom Bitcoin a Ether, vlastně alty už jako zaplakali na ten podzim, že jo, na to druhý kolo. Ale to nebylo s Elonom spojené? Já vlastně úplně nevím, jestli dneska něco spojeného jako s Elonem. Já si myslím, že čím dřív ten člověk do toho přestane krafat, tím se budeme mít všichni jako líp. Ale to byl 2021, jak myslíš ten? Myslím ten poslední, jo, jasně 21. Jo, ten podzim, že jo, tak vlastně na jaře bylo na topu všechny coiny, ten podzim už byl Bitcoin a Ether a opravdu to vypadá, že jsme jako začali nabírat dřív, než bylo zdrávo a ten trend se otočil. Takže kdybychom to měli počítat teď, tak máme nějakých 3 až 6 měsíců od proražení toho ATH. Teď je ale otázka, jestli to, co jsme viděli na těch 73 z těch původních 69, jestli vlastně je proražení ATH, jo? Protože víme, když to minulé prorazilo 20, tak jsme během chvíli byli na 40, tam neexistovala žádná brzda, že jo? Tam to letělo. Všichni jsou zvyklí, že nejdřív je halving, pak jako za nějaký měsíce ATH a tak to máme jako naučený, že jo, tu pohádku a můžeme si podle toho řídit hodinky. Já mám trošku pocit, že to chlapci s ETFkama přepískli, že si jako nepohlídali to, kolik do toho nateče peněz a najednou zjistili, tyjo, ATH ještě nebyl halving a musíme s tím jako něco dělat, protože to zamítnutí tam bylo obrovský. A já bych třeba tohle ještě asi za jako nový ATH nepovažoval. Já si myslím, že po halvingu se trošku povolí opratě a ve chvíli, kdy prostě se dostaneme někam 75, 78, že ten průraz bude jasný, pak jako já pro sebe mám nějaký 3 měsíce, který si dávám na to, 3-4 měsíce, který si dávám na nějaké vymýšlení exit strategie. Zase tím, že nemám nainvestováno do Bitcoinu, tak vlastně vím, že mě stačí si pohlídat to, kdy jako dosáhne topu Bitcoin, protože ten zbytek jde za ním 3 neděle až měsíc zhruba. Takže což je zase výhoda, když nemáš investováno do Bitcoinu, že vlastně víš, podle čeho se máš nějakým způsobem jako opírat. A teď je otázka, jak tohleto vyklesání, který tady je, se bude prostě držet dlouho. Jo? Takže za mě jedna varianta je léto a druhá varianta je nějaký jako podzim. Si myslím, že bychom mohli být jako na pěkných číslech. Na druhou stranu všechno je špatně, že jo? Jako nezaměstnanost po světě, inflace, když se podíváme na geopolitickou situaci, když se podíváme do Číny, co tam mají s tím bydlením, jako ten svět stojí opravdu na hraně a je trošku jako až paradox, že nám krypto dělá to, co nám dělá. Jo. Máme tu nový hráče, je tady mraky těch ETFek, otázka, jestli dobře, špatně. A to si myslím, že může silně s těma kartama zamíchat, protože to nejsou lidi, kteří budou hodlovat 30 let. A myslíš si, že dojde k schváleniu aj ETFka na Ethereum? Já bych si strašně přál, aby nedošlo, ale myslím si, že hele, jako
ten BlackRock to má dneska víceméně obrovský peníze, jako není tam úplně rozdíl Bitcoin, Ether, všechny tyhle ty fondy do toho mají, je to jejich primární jako zájem. BlackRock teďka spustil nějakou aplikaci, že na Ethereum, narvali tam asi $100,000 nebo nějaký takový peníze. Já si myslím, že by to nedělali, kdyby neměli tu jistotu. Oni to Inside Info mají, ale z investorského hlediska ETFka super, když se budeme furt držet toho fundamentu, toho krypta, že nechcem ty centrální autority a nechcem ty velký kluky z Wall Street, tak já vlastně nechápu, proč ty fundamentální bitcoineři dneska vlastně tleskají těm ETFkám. Jo? A tím tleská trader, který mu to dělá zisky. A jestli jsem ten typ, že koupím a nikdy jako neprodám a budu štosovat saty, nebo jak to říkají, tak vlastně pak úplně nechápu. To jsou vlastně ty samý lidi, kteří v tom 2020 tady jako tleskali o tom, že prostě super, máme nový prachy, kteří jsou závislí na státu. Otázka je, jestli ty fondy teď nemají trošku klíč k té cenotvorbě toho bitcoinu, že jo? Protože tam jsou ty zdroje neomezený. A nevím, jestli to chcem vlastně. To je jako... To je pravda, len teda druhá vec je, vy máte v Čechách celkom lepšie zdanenie toho krypta, že to vlastne 15 alebo 20%. Chvilku ste byli před náma. Neboli, pretože to vlastne vôbec nedosiahlo účinnosť. Zdravím kolegu z Poreje, ahoj. Takže áno, ako bol to hrdinský boj, Peťo, zdravím ťa tiež, ahoj. Ale bohužiaľ s Hydrou je ťažké bojovať, ako zistili aj v Marveli a zistili sme to aj u nás. Ale sochu byste mu postavit teda měli. Já si opravdu myslím, že sochu by jako Petr mít měl. Možno, že môžeme to zvážiť. Nejaký fundraising spravíme cez nejaký token. Jo, přesně. Uděláme k tomu DAO prostě. V každom prípade, vrátime sa k DAO, v každom prípade, ale to zdanenie u nás je teraz 39 alebo 40% dokonca až môže byť. A tamto ETF potom dáva zmysel, pretože tam je stále to oslobodenie, lebo je tam v tých zákonoch stále diera. Z investorského hlediska ETFka super. Jako ať je to pro ty lidi jako dostupný, ale říkám, každá mince má dvě strany. Jestli jsme tady opravdu jako byli ve 2019, 2020, tady všechny ty YouTubeové kanály vznikaly a všichni jsme tady byli v to, jak vlastně dolar je špatný, vlády jsou špatný. Od každého toho jako kryptoinfluencera tohle to znělo. Ty samý lidi jako okamžitě převlíkli kabáty, nechci se nikoho dotknout, ale já vlastně úplně neslyším tyhle ty názory, že vlastně jako jdem proti fundamentu. Já si myslím, že by se Satoshi jako v hrobě otáčel, nevím, kolik jich tam leží v tom hrobě, ale myslím si, že prostě tohle to není to, co jako jsme chtěli. Já chápu, že se mění doba, že asi je potřeba hledat jako ty cesty jiný a říkám, když budu člověk, který vlastně jako jsem, koupím, prodám, jde mi o nějaký zisk, super, ať tomu mají přístup fondy, ať mi to jako pumpujou, ale myslím si, že se hodně zapomíná prostě to B říkat, jako že už to není takový jako úplně peer-to-peer a tak, že jo, jako... Ono vlastne v Európe, mimochodom Satoshi tiež predpovedal, že budú bitcoinové banky, aj niektorí jeho takí najbližší spolupracovníci o tom písali. Čiže myslím, že to bolo celkom očakávané, aj keď oni mali na to možno iné dôvody, práve tú vlastne pomalosť toho blockchainu a očakávali, alebo neočakávali nejaké scaling riešenia na bitcoine. Ešte sa vrátime k téme Bitcoin L2, ale... No a teraz som zabudol, čo som chcel povedať. Každopádně jako Bitcoin si myslím, že je vlastně ten správný způsob té bitcoinové banky. Tak, jo, jako všichni dávali do Celsiusu peníze, všichni jako bitcoin, zase víš co, jo, všichni ty, co nebyli bitcoinu, tak když potřebovali si něco půjčit nebo tak měli to DeFi, že jo, který pro ty bitcoináky bylo scam. Každý DeFi je scam, nemá to smysl, je to jako zbytečné. Tady se to dalo do toho centralizovaného Celsiusu, jak to dopadlo, víme jako všichni. Dneska to postavíme na L2 na Bitcoinu a vlastně najednou je DeFi jako v pohodě. Už to jako scam není, jo. Takže, ale tohle samozřejmě jako Bitcoin L2, tam nějaká aplikace jako na zastavení a půjčení si, za mě jako ideální bitcoinová banka. No, ja som chcel ale možno povedať, že teraz tá mikroregulácia prináša nie len to, že kryptospoločnosti budú musieť splňať kapitálové požiadavky, operatívne požiadavky, personálne požiadavky, ale aj banky samotné budú môcť na základe čisto jedného listu, ktorý pošlú svojej dohľadajúcej banke, tak na základe toho jedného listu budú môcť tiež ponúkať kryptoslužby. Čiže očakávam, že v priebehu niekoľkých rokov, 2-3, sa v Európe vyrojí obrovské množstvo centralizovaných finančných inštitúcií, ktoré budú tiež ponúkať nejakým spôsobom Bitcoin, ako možno taká protiváha tým americkým fondom. A naozaj sa dá predpokladať, že po čase, asi nie veľmi dlhom, veľká väčšina
bitcoinov, alebo veľká časť bitcoinov bude držaná vlastne veľkými centralizovanými inštitúciami. To sa môžeme vrátiť k tomu nášmu buzzeru, čo sme omylom preskočili. A to sa týka vlastne témy DAO, hej? Čiže iba dovysvetlím, DAO je decentralizovaná autonómna organizácia. Je to taká protiváha vlastne tej centralizovanej inštitúcii, ako je banka. A v podstate všetky tieto naše DeFi systémy nejaké môžeme považovať za DAO svojho druhu. Čiže ten Bitcoin, druhá vrstva, alebo DeFi nad Bitcoinom, v akom je to teraz štádiu? Vidíš to, že sú tam už nejaké životaschopné projekty, alebo skôr si myslíš, že ten Ether predsa len v tomto preváží? Já zatím, protože chci, aby to jako fungovalo, úplně nemám potřebu jako přecházet. Já jako když sleduju to z rychlíku, jo, ale když mi přišly témata, tak jsem se jako dal schválně jako vyhledat články o druhých vrstvách na Bitcoinu a vidíme, že se do toho opravdu angažují strašně jako chytrý a skvělí lidi z té bitcoinové komunity. Jo. Na jednu stranu zaplať pánbůh, že jako dali ty klapky možná trošku na stranu a jdou to dělat, protože já to říkám na rovinu, jakmile bude jako DeFi nad Bitcoinem, já budu první, který si to jako půjde vyzkoušet. Jo. Za mě je ten důvody mnoha lidí, proč nepoužívají Bitcoin, je přesně tenhle. Protože zase buď si investor, který koupí a prodá, nebo si investor, který se nějakým způsobem ekosystému jako fungovat. Proč bych teď prodával, když můžu zastavit a vzít si nějaký stablecoin? Je to super. Říkám, mě to zase vadí to, že vlastně dokud to bylo na Etheru, tak to byl největší jako shit a najednou je to prostě, objevili jsme znova kolo, jo. Tohle to mi, ale to prostě, to je vlastně, to není o té technologii, to je přesně jako o těch lidských vlastnostech, co jsme řešili na začátku, jo. Jakmile tam bude fungovat, půjdu tam, je prostě vidět, že se tam jako do toho hrnou super lidi, ale podle mě tam bude jako jedna obrovský problém. Lidi, kteří poslední 2-3 roky používají DeFi kdekoliv, Ether, Solana, když zrovna není vyplá, že jo, nebo něco takového. Kolik stojí Solana už 2 hodiny. Tak. to je mimoriadne zvláštny blockchain, keďže sa dá vypnúť. No hlavně ho vypneš a ta cena a nic se neudělá s cenou, jako pozor, jo. Vypne se Solana a ono to normálně jako letí nahoru, což je opravdu jako nějaký 9. div světa asi, ale... Tak to je aspoň nějak kvůli té komunitě, ta je tam už velmi silno vybudovaná. Ja sa bojím, že to patrí do rodiny FTX divov a kto vie, čo je za tým. No. My nakoniec nemáme vo Fumbi indexe stále Solanu zaradenú, aj keď teda urobila naozaj obrovské zhodnotenie, čo možno, že je trošku škoda, ale na druhej strane proste, keď sú tam takéto pochybnosti, tak... Ale já jsem se na ní za $8 taky díval a taky jsem viděl, že bude stát zase jednou 200, že jo, ale... Nic, nekoupil jsem, jo, ale to chci říct, že lidi, kteří jsou to DeFi zvyklí a upřímně, že jo, na těch etherových vrstvách už je dneska to DeFi úplně v jiném levelu, než to běž někde stavět od začátku. Možná nebudou mít důvod přecházet. A teď je druhý problém, že ty to dáš těm uživatelům toho Bitcoinu, kde ty budeš muset, podle mě, aby to používali, změnit to, co jsi do nich jako celou dobu hustil a změnit to jejich myšlení. Protože všichni z těch všech bitcoinových videí a YouTube ví, že prostě DeFi je jenom proto, aby tě okradlo, že to vlastně nikdo nedělá jako pro tvé dobro, že to je vlastně jako špatně, že je dobrý na ten Bitcoin nesahat, dokupovat, že jo, DCAčko, furt, někde to mít na trezoru. A teď jim dáš tyhle ty služby. Zatímco poslední 4-5 let s tím vlastně jako říkal, ať se jim nejradši vyhýbají obloukem, tak já si myslím, že to je obrovská práce přesvědčit ty bitcoinový uživatele, aby si to vlastně jako šli zkusit. Mraky lidí má Bitcoin a nepoužívá Lightning. To je potřeba si jako říct, protože tomu nevěří, protože furt slyší jenom to, že zatím musí být i ta elektrika, že musí být ten robustní blockchain a mají strach. Teď jim dáš něco takového. Etheroví lidi to budou vyzkoušet. Trošku nevím, protože občas ke mně přijdou lidi, kteří řeknou, hele, už mám Bitcoin, asi si naučit něco jiného. Jsou to lidi, kteří mají třeba 5-6 let Bitcoin, ale ty je učíš všechno od začátku. Oni si nezvládnou nainstalovat peněženku, když řekneš, pošleme transakci něco někam nebo někde něco swapnem, tak jak s prvňáčkama za ručičku musíš, jo? Protože oni prostě skončí na tom, že my máme ten Bitcoin, nikdo je vlastně needikuje dál a oni co jim stačí? Přihlásit se na Coinbase nebo někam, koupit si to, poslat si to na Trezor a hotovo. 2 transakce za měsíc a je klid. A s těma lidmi je opravdu největší práce, když pak chtějí zkusit něco jiného mimo Bitcoin, protože oni absolutně k tomu nemají jako ty základy. Ty se naučíš v Metamasku něco a už půjdeš na jakoukoliv síť a vždycky si to někde naklikáš, najdeš. Oni neví. Oni neví, protože to nikdo neučil a všichni je od toho odrazovali. Je to hrozná škoda. Ale možno ten Bitcoin L2 skorej než tie DeFi služby, ako sú rozvinuté na tom Etheri, bude asi smerovať skôr k škálovaniu Bitcoin transakcií, že presne možno Lightning, Liquid, rôzne takéto siete
ale že by sa tam naozaj rozbehol taký pôžičkový ekosystém, to by tam najprv muselo existovat nějaké stablecoiny. Četl jsem o tom teďka nějaký článek právě včera, že jako jsou opravdu společnosti, které nad tím jako sedí, který by tam přesně jako chtěli mít lending a tyhle ty věci. Na druhou stranu, hele, NFTčka bylo sprostý slovo 2 roky zpátky, jo? A podívej se, jak to bylo schopný, jako kam to bylo schopný šponovat prostě vytížnost bitcoinový sítě, když se to tam jako pár frajerů šlo zkusit, jo? Ten Ordinals hype byl jako obrovský, no. Měj dítě prostě zavřený jako 5 let ve sklepě a pokopus na dětský hřiště. Bude skákat z jedné prolejzačky na druhou. Já vlastně bych se jako nedivil. Já si myslím, že ta touha tam potom je, jako obecně je touha lidí je vydělávat. Jo, dáš jim to, oni to budou zkusit. Já bych se nebál to, že se jako využívat nebude. Bál bych se toho, že prostě jako tam není ta úplně technologická průprava a všechno tohle k tomu. No. To je vlastne tá téma, že či investovanie má byť nuda, alebo naopak, ako aj ostatné veci v živote, má robiť človek to, čo ho zaujíma, to, čo ho baví. Ako mali sme tu minulé podcast, ktorý sa tomu trošku venoval. Je veľa finančných expertov, ktorí si myslia, že investovanie má byť nuda, pretože to zabezpečuje, že tam tie emócie nevstupujú a podobne. Čiže to je vlastne ekvivalent toho, že DCAčkujem Bitcoin, štosujem si tie saty u seba a nič iné s nimi nerobím, tým pádom sa nudím. Hej? A ty vlastne teraz čo hovoríš, že a teraz keď tým ľuďom dáme možnosť niečo robiť, tak sa z toho proste zjašia a začnú vymýšľať a možno, že tam uvidíme tiež nejaké zaujímavé veci. Já se na to těším. Tam jako výhoda je obrovská v tom, pokud vzniknou tyhle ty DeFi služby nad Bitcoinem. Nebude tam asi tolik vývojářských týmů, jako jsou nad všema ostatníma vrstvama, že jo, kde prostě je to jedno. Tady si myslím, že se opravdu postaví 1-2 služby, které budou vymazlený, protože nebudou chtít jít proti té robustnosti toho Bitcoinu. Za mě ať to udělá, já tam dám jako životní úspory a půjčím si tam za ně, budu s tím mít jako menší problém, než to dávat někde na nějakou L2, jako kdekoliv jinde nad Etherem. Ať to udělají. Za mě opravdu jediná bolízka toho Bitcoinu je přesně ta, jakože pokud s tím musíš pracovat s tím kapitálem, tak tam prostě nemáš moc jak, takže já znám raky lidí, co mají třeba 80% portfolia v Bitcoinu, ale mají prostě vrapovaný Bitcoin a jsou na Etherové síti, protože prostě ty peníze jim dělají další peníze. Teď jako strašně krásná věc, někdo mi to psal, co je u nás jako od začátku v komunitě, a říká, hele, jako DCAčko super, ale vlastně ty po těch 3-4 letech mi došlo, že prostě když máš ten vstupní kapitál, tak je to úplně od ničím jiným. Jako než tam dát 1000 korun prostě měsíčně, že jo, z výplaty místo nějakého stavebního spoření, a nebo tedy si budeš mít jako 100 000 a dáš je tam, můžeš s tím dělat jako víc věcí, že jo, takže a peníze dělají peníze. Takže jestliže máš jako mraky nakoupeného Bitcoinu, ať ti dělá další Bitcoin. Proč ne? No, to sa mi samozrejme celkom páči, som zvedavý, kam to bude smerovať. Možno aj pre našich klientov by to otvorilo ďalšie možnosti po tom investovaní vlastne do Bitcoinu, že by tam bola možnosť získavať nejaký pasívny príjem nad tým. Ale uvidíme, to je ešte myslím téma otázka budúcnosti. Nie najbližších mesiacov. Ešte tu mám takú možno poslednú otázku. Daniel, viem, že ty si sa venoval trošku AI coinom, čiže je to taká naša téma trošku vo Fumbi. Je to trendy teraz. Je to sexy, cool a in. Áno. Možno by sme sa mohli tomu trošku ešte venovať. Vláďo, ty si čo myslíš vlastne o týchto AI coinoch? Že vlastne má to vôbec nejaký merit? Ale já jsem asi boomer v tomhletom směru. Já nevím, já si vlastně nedokážu představit, asi dneska každý z nás využívá nějakou formu umělé inteligence, ChatGPT, já nevím, co dál. Niektorí aj tu prírodzenú využívame. Ale... Jo, tak samozřejmě, no, ale to, když ChatGPT neví, tak mu poradíme, že jo, ale je to centralizovaný, je to na strojích, které jsou někde prostě, dejme tomu, jako blízko u sebe. A i tak, když budeš toho bota používat v nějaký špičce, tak se prostě jako načekáš. Ale pořád je to, že si pro ty data jde někam sáhnout. Já si úplně nedokážu představit, jako navíc ta AI jako drží spoustu informací. A teď my chceme, že blockchain má být jako otevřený a pro všechny. Jestli vlastně vůbec jsme schopní najít nějaký 100% průsečík, aby to mohlo být rychlý, aby to mohlo být bezpečný, ale zároveň, aby to splňovalo jako podmínky toho blockchainu. Aby to nebylo, že hele, dobrý, máme AI na blockchainu, ale k těmhletěm datům se jako nedostanete, protože ty my tady máme jako pro nějaký naše strojové učení. Já bych to viděl stejně jako s gamingem.
2 roky zpátky. Dneska se ukazuje, že opravdu ty fondy, které 2 roky, 3 roky zpátky začaly investovat do gamingu, tak se jim to jako bohatě vrací, že jo. Ale když se o tom gamingu začalo mluvit, tak se vyrejilo 1000 projektů a když přeskočíme ten bear market a podíváme se doteď, tak přežili možná 3 nebo nějakým způsobem se jako vyvíjejí a nikdo nedodal. Takže a platí takovýto pravidlo, že špatný projekt v nějakém vyhypovaném odvětví vždycky udělá lepší čísla než skvělý projekt v odvětví, o který zrovna není jako zájem. Okay. To znamená, že teď máme sexy, cool a in přesně jako AI coiny, takže tam bude těch 99% věcí, které jako nedávají smysl, budou hezký webovky, bude se tam něco hejbat, lidi tam budou sypat prachy, jestli z toho přežije 1 nebo 2, určitě se najdou chytrý lidi, kteří tu technologii tam jako postaví, ale pro mě z toho investorského hlediska je to vlastně jako, že bouchneš do bedny a buď padnou melouny, nebo nepadnou melouny. Úplně si nemáš podle čeho dneska jako vybírat. Jasně máme Render a podobný tokeny, že jo, Fetch AI, který nějakým způsobem jako už fungujou, dávají nějaký ty výpočetní výkony. Ale myslím si, že je strašně brzo na to, aby si do toho mohl jako investovat aspoň trošku bezpečně, protože nemáš podle čeho se chytit, jestli to je dobrý projekt nebo není. Zároveň neviem, či ste postrehli informáciu teraz o tom, že tie najväčšie AI-kové tokeny sa majú meržovať, že tam je SingularityNet, alebo meržovať, spojiť. To SingularityNet je tam Fetch a asi Ocean Protocol. Do jedného tokenu sa chcú spájať, pretože idú vytvoriť nejakú super alianciu, ktorá má nejakým spôsobom bojovať proti nejakým veľkým korporátom, ktoré pracujú na AI. Teda aspoň takto písali, no tak uvidíme, že čo chcú spojiť sily. No. A to je vlastně jako ten zlom, který se nastal ten minulý bull market. Že? Když vzpomeneme na Uniswap, na ten první, vlastně Uniswap byl snad jako první airdrop, že? Který retrospektivně dával smysl. Ta služba fungovala 2 roky a nepotřebovala token. Fungovala, lidi si ji vyzkoušeli a teď teda mají šanci nějakým způsobem do toho sypat prachy, pokud si řekneme, že token je akcie, což jako víme, že není, že jo, ale když to jako hodně nadnesem. Dneska je to jako obráceně, že jo. Tady máte tokeny, zaplaťte nám to a možná za 5 let něco bude. Já si myslím, že tenhle ten způsob není dobrý. Pokud je ten projekt fajn, tak si myslím, že se najde mraky investorů, kteří do toho budou ochotní dát peníze, ale nemyslím si, že by to měl být ten retail, který prostě bude ten začátek toho vývoje platit s nějakou vidinou 1000%. Jo. Ja si tiež myslím vlastne to isté, že u nás vo Fumbi sme napríklad doteraz nikdy nevydali nejaký Fumbi token. Nevidel som v tom doteraz nikdy veľký zmysel, ale naopak, keď už budeme mať naozaj firmu možno, že 10 rokov na trhu, alebo možno, že 6-7 rokov na trhu, veľké výsledky za nami, budeme môcť ako keby povedať, že už sme niečo dokázali, tak potom ponúknuť nejaké spoluvlastníctvo vo Fumbi formou tokenu už myslím si, že dáva zmysel. Hej? Nebo můžeš dát těm lidem jako vstup na podcasty, jako podobné věci, si schopni to jako utilizovat jakýmkoliv způsobem, že jo. Ale ty projekty to neutilizují nijak, že jo. Tady to vente, kupte to nejlépe jako pre-sale, to dneska jako frčí, že jo. A tých projektov je dnes strašne veľa, ktoré token majú, ale utilita zatiaľ žiadna. Niektoré sa vyvíjajú už roky. Dokonca je viazaný. Nakúpiš token, máš ho viazaný 3 roky, ho nemôžeš predať. Tie peniaze medzi tým odišli 4-krát okolo sveta. Stáva sa. A môžeš byť rád, keď z toho ešte niekedy niečo uvidíš, ale pravdepodobne nie. No. Ja by som ešte mal jednu otázku, ale vidím, že už naozaj máme dosť dlhé videá. Dneska sú ľudia zvyknutí možno, že pozerať tie videá kratšie, aj keď toto je mimoriadne zaujímavé, podľa mňa tento rozhovor. To neprostřiháte. Takže ešte jednu otázku podľa mňa zvládneme. A to je taká obligátna naša téma v tej kryptooblasti a ty tiež si veľkým fanúšikom decentralizácie. Je častokrát spomínané heslo not your keys, not your crypto, alebo not your keys, not your bitcoin. My sa na to pozeráme niekedy tak, že áno, do veľkej miery je to fajn, chceli by sme aj my ponúkať takéto služby v budúcnosti, ale predsa len ten retail a to veľké množstvo ľudí, ktorí sú tu na tom trhu, zdá sa, nie sú úplne pripravení ešte na tú zmenu paradigmy. Ako sa na to pozeráš ty? Lidi nejsou připraveni na strašně moc věcí, ani na to DAO, jak jsme se bavili. Lidi nejsou, já si myslím, že lidi nejsou možná ještě jako připraveni na demokracii. Tam je ten zásadní problém. Jo? Každý ten token, každý ten projekt má dneska nějaký DAO, můžeš tam hlasovat. Lidi nehlasují, podívím, máte čerstvé zkušenosti z voleb, jako ta účast není žádná, o výsledkách se bavit nebude. 61%. Jako to se vám povedlo, jo, ale když se podíváte na ty parlamentní, že jo, tak tam už úplně jako asi si pískat nebudem radostí, jak z účasti, tak ze všech ostatních aspektů kolem, ale já vlastně nevím, jak moc jsou lidi na tyhle ty věci jako připravený, víš. Já si myslím, že furt jako je to o tom, řekni mi, co mám koupit, teď to udělá krát 1000, řekni mi, jak to mám naklikat. A nějaký držení vlastních klíčů ve chvíli, kdy prostě jsou lidi schopní 3krát do měsíce ztratit v občanku, takový člověk by to ani podle mě nemusel mít, jo. Ale přesně teď tím dáš jako ten seed,
co si budeme povídat, jako on jim řekne, že to jsou nový prachy, to je super, tak si vem lístek, tušku a píšeme, jo, a diktuješ mu vlastně 4 slov, ten na tebe kouká jak na blázna, že jo. Mu dáš nějaký digitální peníze a on si tam jako píše. Ether to možná vyřeší jako s account abstraction. Já si myslím, že vlastně jako takové služby, jako děláte vy, jsou super, dává to smysl, ale zase, jo, v tom ohledu té československé komunity. Mě se někdo jako zeptá, ale já to úplně jako nechci řešit, chtěl bych to někde mít. Doporučím kluky z Anycoinu, ale z jednoduchého důvodu, protože řeknu, hele, já s těma klukama chodím na pivo a já dám za ně ruku do ohně. A tím to hasne, ale jako kdyby někdo přišel a řekl, mám to dát na Kraken? Hele, nevím, dej si tam $500, ať jako si nějakým způsobem likvidní, ale víc nedává smysl, jo. Okay. Zase dneska jsou jako fajn, že jo, dneska zase Trezor, Ledger jsou přežitý, dneska máme mraky jako skvělých hardwareových peněženek, který se chovají jak chytrý telefony, že jo, je to i pro ty možná pro starší generaci to bude jako příjemnější. Musíme to do těch lidí tlačit. Na druhou stranu, tohle možná trošku odbourá ta Mika, že jo. Vy s tím máte zkušenost, já sedím nad papírama Miky už asi jako půl roku a myslím si, že ještě dalšího minimálně 3/4 roku sedět budem, protože prostě jako bude to peklo, aby jsme tu licenci dostali, že jo. A pak asi, když ta firma bude důvěryhodná, tak jako proč ne? Na druhou stranu se mi líbí, že děláte to vy, dělá to vlastně třeba i ta Binance s tou Coinbase. Hele, OK, my jsme jako centralizovaní, tady to máte, ale pojďte, my vám dáme nějakou jako buď decentralizovanou aplikaci, nebo vás to aspoň naučíme. Uděláme přesně blbý podcast o tom, že je potřeba mít vlastní peněženku. A tady to stačí. Jo? Tady to podle mě jako bohatě stačí. Máš vysortovaný ty lidi. Hele, každý člověk, který drží krypto, není jaderný fyzik, to je potřeba si jako říct. Jo? Ne všechny ty tušky jsou úplně jako stejně ostrý. Takže u některých lidí je vlastně paradoxně to, že to budou mít u někoho jiného věrohodného, daleko možná bezpečnější, než kdyby ten sít někde jako si dali do dálkového ovládání do dětského autíčka a za půl roku ho vyhodili. Jo? Ja si myslím aj, že nakoniec ani netreba byť jadrový fyzik, len proste každý človek má svoj život, má svoje vlastné výzvy, má svoju vlastnú prácu a venovať toľko času tejto téme možno pre neho nie je ani dostatočne možné, takže úplne s tebou súhlasím. My se to děláme z toho našeho hlediska, když tam sedíme 20 hodin denně, že jo, jako naše práce je krypto, náš koníček je krypto, když skončí dělat to krypto pro ty ostatní, tak večer v 10 říkáš, super, půl hodina pro mě a když dělat krypto svoje, že jo. Takže my to vidíme jinak, ale pak přesně, jako jestli jsem ty lidi, jako co normálně chodí do práce a chtějí tam něco jako někam odkládat, když to bude u prostě bezpečné firmy, ať to tam je, pokud ta firma aspoň zaručí to, že tomu člověku buď dá možnost vylez ven, nebo mu to aspoň jako vysvětlí, protože to, že nenalítne u vás, vlastně neznamená, že říká, ale u Fumbi to funguje, tak já zkusím tady něco a vlastně zahučí jako někde jinde. Jo? Takže ty lidi bychom měli edukovat, protože vlastně problém jak slovenský, tak český ekonomiky dneska všech jako těch problémů s důchodovým systémem je vlastně jenom o tom, že my máme silně negramotnou společnost, co se týká financí. Jo? Jako všichni chápeme, že asi musí státy šetřit. Kdyby ty lidi byli trošku jako vzdělanější z toho ekonomického hlediska, možná nám tady nestojí na náměstích proti jako těmhletěm jako reformám, spoření. Možná bychom ani nemuseli řešit důchody, protože by 80% lidí vědělo, že si má něco z těch peněz jako naspořit. Jo. No, takže edukovanou společnost potřebujeme jako sůl. My tu na Slovensku riešime dôchody tak, že sa druhý pilier trasie pod útokmi a je možné, že aj ten nejakým spôsobom bude zase to nazvať vytunelovaný, ale otvorený. Bude otvorený ten z toho pohledu víc hrozí to, že může nastat situace, že vám o tom jako neřekne národní televize. To by mi děsilo víc, než jako zborcený druhý pilíř. Já mám trošku problém jako s tou novinařinou z tohoto smyslu, ale prostě potřebuje mít chytrou, edukovanou společnost, protože jenom ta společnost zvládne jako vytvářet nějakou přidanou hodnotu, zvládne do té ekonomiky přinášet peníze a nebude dělat prostě začátečnické chyby. Všichni budeme mít hotový práce a budeme se moc věnovat třeba tomu, aby jsme jako vyvíjeli nový projekty, které vlastně jako dávají smysl, anebo si věnoval víc těm lidem, kteří už mají nějaký základ a chtějí, protože chtít je vlastně ve všem to nejpodstatnější, že jo. Dobre, to si myslím, že je veľmi dobrý message aj na záver. Takže ja ti ďakujem za to, že si nás dneska navštívil. Mali sme tu dneska Vláďu Pinkera v našom Fumbi podcaste. Okrem toho tu bol Daniel a ja. Ja moc děkuju chlapci za pozvání, bylo to moc fajn. A my ďakujeme. A presne ako povedal Vláďa, stačí len chcieť a keď človek chce, tak potom si už nejakú cestu nájde. V našom prípade netreba čakať na druhý pilier, ale treba si šetriť v Bitcoine, lebo ten vám nikto nevezme. Ďakujem za pozornosť a teším sa na budúce. Hele, Cmory 44. Petře, chtěl jsem tě postavit sochu, takže já tě zkusím jako nepředběhnout, aby bylo opravdu vidět, jak si tě vážíme za ty daňové pokusy. Tak ne, tak Radovanskýho aspoň, nic.